Dobrý den, mé jméno je Alena Hladká a dovolte mi, abych vám za oddělení realizace investic představila nejzajímavější akce plánované Jihomoravským krajem v roce 2021 a letech následujících. Rok 2020 byl velmi ovlivněn pandemií COVID-19 a tudíž se nepodařilo zrealizovat všechny zamýšlené a plánované akce na rok 2020. V roce 2021 a v letech následujících budou hlavními zdroji financování úvěr EIB, IROP prostřednictvím nového investičního nástroje REACT-EU, IROP 2 a OPŽP. Jednou ze zajímavých akcí je humanizace pobytových služeb Sokolnice. Realizační dokumentace je formou BIM modelu, zadání formou částečného design a build bez rozpočtu. Jedná se o 3 dvoupodlažní identické pavilony. Počet lůžek v jednom pavilonu je 16. Celkem tedy stavba bude obsahovat 48 lůžek ve 3 pavilonech. Předpokládané zahájení zadávacího řízení je v prvním kvartálu roku 2021 a předpokládané náklady jsou 100 milionů korun. Dalšími významnými stavbami jsou výjezdové základny zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje, a to výjezdová základna v Boskovicích, Bučovicích, Slivkově u Brna, Mikulově, Kyjově a ve Veselí nad Moravou. Předpokládané náklady jsou celkem 500 milionů korun a předpokládané zahájení realizace je ve čtvrtém kvartálu roku 2021. Další akcí v rámci zdravotnické záchranné služby je servisní středisko zdravotnické záchranné služby v Brně Černovicích. Budova bude sloužit potřebám autoprovozu a zajištění servisních podmínek pro sanitní vozidla i ostatní transportní techniku organizace. Akce bude spolufinancována z IROP. Zahájení veřejné zakázky je plánováno na druhý kvartál roku 2021. Předpokládané náklady jsou 50 milionů bez DPH. Neméně významnou akcí je domov pro seniory v Bůčovicích. Objekt je vzhledem ke stísněnému pozemku navržen jako dispoziční dvojtrakt. Vnější plášť je po výšce prosklený, aby umožnil kvalitní výhled osobám trvale upoutaným na lůžko. Předpokládané investiční náklady jsou 230 milionů korun bez DPH. Tato akce bude realizována v případě úspěšné žádosti o dotaci REACT EU. Další akcí jsou stavební úpravy ARO nemocnice Kyjov. Předmětem akce je rekonstrukce a modernizace stávajících prostor oddělení ARO a souvisejících pomocných prostor 1NP a 1PP budovy C nemocnice Kyjov a dále jejich rozšíření o prostor přístavby. Obestavený prostor navrhované stavby je 3400 m krychlových, 7 lůžek, 10 zaměstnanců v jedné směně, předpokládané náklady 80 milionů korun bez DPH. I tato akce bude realizována v případě úspěšné žádosti o dotaci REACT EU. Mezi akce plánované Jihomoravským krajem patří i modernizace sportovišť ve školských zařízeních, a to v příspěvkových organizacích. Gymnázium a obchodní akademie Bučovice, oprava povrchu školního hřiště, střední škola, technická a gastronomická Blansko, víceúčelové venkovní hřiště, gymnázium Tomáše Garrigua Masaryka Zastávka, rekonstrukce víceúčelového hřiště, gymnázium Brno, vídeňská, modernizace víceúčelového hřiště gymnázia, gymnázium a střední odborná škola Mikulov, rekonstrukce školního hřiště, střední škola elektrotechnická a energetická Sokolnice, výstavba nové tělocvičny. Celkové náklady jsou přes 100 milionů korun a tyto akce se budou realizovat v případě přiznání dotace z Národní sportovní agentury. Co se týká zpracování projektových dokumentací, jedná se například o komplexní rekonstrukci lůžkové části nemocnice Znojmo, a dále projektové dokumentace pro IROP 2, a to urgentní příjmy nemocnic Břeclav, Kyjov, Vyškov, Znojmo, výstavba nových objektů krajských nemocnic, včetně rekonstrukce a modernizace stávajících objektů, projektování nových výjezdových základen zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje, včetně letecké záchranné služby, aktivita regionálního akčního plánu Jihomoravského kraje v rámci středních škol, a to ve vybudování a vybavení odborných učeben a v poslední řadě aktivita regionálního akčního plánu Jihomoravského kraje v rámci transformace sociálních služeb, a to ve vybudování nových pobytových objektů. Děkuji za pozornost a těším se na spolupráci.